Byl jsem již několikrát požádán, abych, až budu mít čas, zamyslel se nad tématem, které mnohé zajímá, totiž nad tématem obchodu a obchodování. Najmě abych srovnal obchodování v současnosti s obchodováním ve středověku. No, mám-li nějak začít, je třeba si uvědomit, že v raném středověku nám ještě přetrvával takzvaný směnný obchod. Co to bylo? Položme si otázku, co to bylo. Mě upadly klíče. Mě nezajímá, co ti upadlo, já se ptám, co to bylo, co to byl směnný obchod. Směnný obchod, vážení přátelé, co to mohlo být, že? To byl obchod na směny. Směnný obchod, obchod na směny, jak na směny? No jak na směny, no, šel jsi to koupit dopoledne a dostal jsi to až k večer. No kolego, to předbíháš, to už jsi v současnosti. Já hovořím o raném středověku. Směnný obchod, to byl obchod výměny. Podívej se, ty máš, dejme tomu, prasa. No, chtěl bych. No, prosím, máš. A potřebuješ mléko z mojí kozy. No. Kolego, ty zabiješ prase? No, to bych neudělal. Já neublížím ani kuřeti, natož praseti. No, tak prosím, tak nedostaneš mléko z mojí kozy. Já ho nechci, já kozí mléko nepiju. No, to spolu nemůžeme obchodovat, když ty se nemůžeš přemoct a napít se trochu kozího mlíka. Já se třeba přemůžu, já se i napiju a nechci, abych zabíjel nevinný prase. Pochop, že já ti to mlíko jinak nedám, když ty to prase nezabiješ. Aspoň se nebudu muset přemáhat. Přátelé, vidíte, že směnný neboli výměnný obchod nebyl jednoduchý, protože leckerý beran, který vlastnil prase, si postavil hlavu jako osel a nechtěl kozu. Snad proto byly zavedeny peníze. První peníze byly kovové. Zde mám ostatně někde ukázku, takové drobné kovové mince. Zde je. Tyto kovové mince byly nejdříve zlaté, ale protože se kradly, tak se přešlo na stříbrné. Zajímavé je, že dneska nemáme peníze ani zlaté, ani stříbrné, ale kradou se pořád. Kolego, tady byla ta mince. Kam zmizela? Co to? Tady byla ta mince. Kolik? No teď tady ležela a nikdo jiný tady není, než jeden z nás jí musel vzít. Co? No, tak kde je ta mince, kolego? Kulatá? Kulatá byla, no, hnědá, tradiční, hnědá, no. Tak to je ona. No. To je ona. A jak se přestěhovala do kapsy? Pardon, kolego, to je zvyk. Trapný zvyk. Trapný zvyk. Trapný zvyk. Trapný zvyk. Trapný. Ale zase to vináš. Kovové mince měly ještě jednu nevýhodu. Byly těžké a každý boháč se nadřel. Že? Jak to, kolego? Nosil u sebe ty těžké kovové mince. Snad proto dneska máme peníze papírové a každý snadno nese to, co si vydělá. No a teď bychom chtěli se vyjádřit o obchodování v současnosti. Je třeba si uvědomit, že i toto obchodování má své problémy. Zejména jsou to vztahy mezi prodávajícím a kupujícím. Ovšem největším nešvarem dnešního obchodování, jak se alespoň my dva domníváme, je schovávání nedostatkového zboží pod pult. Vyjděte prosím se mnou na okamžik do improvizovaného krámku, kde prodavačem je jistý, nechvalně známý vedoucí Luděk Sobota. Dobrý den. Nemáme. Počkejte, to tak rychle. Já se chci zeptat, jestli nemáte jablka. No vidíte, jak jste se strefil, nemáme. Nemáte, no. Tak mi něco vysvětlíte, ano? Co ta paní, co vycházela z krámu přede mnou, že jablka nesla? No páč, to byla moje známa. A takhle. Co to kecáme? To byl její soukromí ze zahrádky. Jo, její soukromí, no. Jablíčka ze zahrádky, ano. A proč je nosila k vám do krámu? No páč, mi je přinesla ukázat, abych jako prodavač zelení je viděl, jak jablka vypadá. Já jsem se nepostal. To je podivná výmluva teda. Takže vy jablka nemáte? No nemáme a pokračujte si laskavě v krasojízdě, víte, my tady máme plno práce, kdyby každý přišel okounět, tak kde jakou práci, když jsem tady v krámu sám, ne? No, sám se tady zde v krámu, ale my tady ve skladě máme práci, tam musím rovnat jablka. Jo, rovnat jablka. To jste neviděl, že se rovná jablka někdy, aha, nikdy, víte, no. Takže vy máte jablka. Jdete rovnat, že? Já jsem si to zpět s bramborama. No, takhle, jste si to s bramborama, tak no. Mi dejte brambory. No, prosím pěkně. Já nechci tady ty z krámu, půjdete dolů do skladu a dáte mi ty, co budete rovnat. To nejsou brambory, to jsou jabka. Tak, já jsem vás definitivně chytnul na švestka. Švestky taky nemáme. Já nechci švestky, já chci jabka. Vy nevíte, co chcete, čověče, chcete švestky, jabka nebo brambory? Samozřejmě jabka. To by mohl říct každej. Protože já to začínám mít od vás dost. A ještě byste chtěli jabka chamtivče! To jste to řekl chamtivče? Ne, já bych byl šťastlivče. Já jsem jako šťastlivče chtěl se vám gratulovat, že jste konečně sehnal jabka. Vždyť jsem je nesehnal. No ale málem. Vy mě provokujete.
Přineste mě k ní upřání a stížnosti. Jo, to víte, že já vám přinesu a vy tam napíšete, že se vám nechtěl prodat jabka. Přinesete jí. Nepřinesu. Přinesete. Nepřinesu, to kdybych šel tímhle tempem, tak za chvilku na mě zavoláte státní kontrolu. Já bych jí zavolal stejně. To se vám to volá, když jsem vám to poradil. Helejte, říkám, že bych jí zavolal stejně. Čestný slovo? Čestný slovo. To vám radši prodám ty jabka, oni by mohli totiž velmi lehce přijít na to, že mám manko. Vy máte manko? No, čerstvý, kolik chcete? Dejte mi dvě jabka, co se tady bavíme. Dvě jabka, on tady kvůli tomu dělá takovýhle malér, čověče. To je moje věc, kolik si jablek, ne? To jste mohli říct, ne, tady jsou dvě jabka, hotovo, no. No jaký hotovo, snad je zvážíte, ne? No teď je vážím, já mám si v rukách, pane. Dvě jabka, to je 80, 95 a 120. Vy to neříkejte mi tady míry svý přítelkyně a řekněte mi, co jsem dlužnej za dvě jabka. Za dvě jabka 13,60. Za tohle to 13,60, není to trochu moc? No, je nějak to manko uhradit musím, ne? No prosím, hlavně, že jsem se na jabka. No, buďte rád, že jste rád. Říkáte 13,60, uděláme to jinak. 13,60, no. Dejte mi k tomu jednu švestku a necháme to za 15. Se švestkou to bude za 16. Jak to za 16? Já počítám zálohy na pecky. Mistře, vaše milostná lirika, zejména třídílná kniha veršů Pupenec, poupě, květ, doslova zaplavila všechna naše knihkupectví a stále nám tam beznadějně leží. Co vy na to? Asi takhle, můj milý mladý kolego. Podívejte se, dobře uležela kniha je asi jako dobře uleželé víno. To vám dneska řekne každý vinař. Vinaři jistě, ale knihkupci namítají, že jim vaše knihy zabírají v regálech místo. Tak ať je prodaj, víte? Knihkupci mají prodávat, čtenáři musí číst a já musím psát. Takhle to je, bylo a bude, co svět světem stojí. Prosím. Promiňte, já jsem vás nechtěl rozčílit. No, a povedlo se vám to hned na začátku. Znovu se omlouvám, no, nic se nestalo, otázky prosím. Z jiného konce. Jaké jsou vaše nejbližší plány? Asi takhle, milý mladý kolego, jsou nemalé. Jsou nemalé, já bych mohl s odpuštěním říct, že jsou velké. Ale to bych předtím nesměl říct, že jsou nemalé, já si na tom trvám. Ano, to si na tom trvujete. Ale mistře, konkrétně jsou tedy jaké? Konkrétně asi takhle. Připravují další vydání třídílné knihy veršů s názvem Pupenec, poupě, květ. Ano, to už bylo potřeba. To už bylo hodně potřeba, tam to bylo zaprašený. Dále, výbor z tohoto vydání se zdánlivě nebásnickým názvem Blizna. A dále, výbor z tohoto výboru, to připravuju přímo na Národním výboru. To je přímo kolibří vydání. Kolibříkové. Co? Kolibříkové. No, vidíte, kolibříkové vydání a to má název Kořenáč. Mistře, vaše milostná poezie je nerozlučně spjata s jarem. Co pro vás vlastně znamená jar? No, pro mne především jarní únavu. Ale pro mladé především lásku. Druh si hledá druha. Ptáček. Čelku. Kanárek, zobáček, kachnička, bláto. Teď zůstávám příjemně vyděšen, já nestačím sledovat chod vašich myšlenek. Já taky ne. To je asi ta jarní únava. No já jsem chtěl říct, vlivem jara si mladý partner vyhledává partnerku, v létě spolu chodí, na podzim se nám berou, aby v zimě se mohli zase rozvést a na jaře to začne zase všechno znovu. My tomu říkáme věčný koloběh lásky. Je to hezký? To jste řekl krásně. To jsem řekl moc hezký. Moc hezký. Mistře, myslíte si, že právo na lásku mají jen mladí? Ne. To si nemyslím, to jsem dalek takovýhleho myšlení, to jsem rozhodně dalek. Mají právo, toto právo mají jej i staří. Ale už nám jej tolik nevyužívají. Protože oni mají radši teplo. Mistře, co vás nutí k tomu, abyste psal své verše? Čtenáři jistě ne. To ne. Kdo tedy? Samo jaro mě nutí. Víte, chlapče, já jsem na jaře opilý každý den. Já se toho prakticky nemůžu dostat. No. Ale to je tragédie, mistře, neměl byste se svěřit lékaři.
Ne, proč, lékaři, když je to krásné být opilý jarem, být nemocný krásou. A promiňte, já jsem se lekl, že nám nasáváte. Ale jo, já nasávám svěží jarní vzduch, já polikám přírodu, polikám vzduch, já luxuju přírodu, já jsem krášející lux. Kdyby se dalo tak metaforou. Jestli mohu být tak smělý, kam zajíždíte nejčastěji luxovat, když vás to popadne? V Praze přeci jenom té přírody tolik není. Není, ale já zajíždím luxa, neplácejte mě přes ruce, když si tady hraju. Podívejte se, já zajíždím luxovat na Vypich. Tam, do Obory. Do Obory a tam vletím vždycky do Obory, nechám se vysadit na strom, víte, a objímám pohledem. Mějte si, jak to říkám, objímám pohledem své město, moře, kuře, stavení. A co potom? A co vidím dále? Ženu, nůži, píseň, kost a už jdu po ní a už to jede. Mistře, to by mě zajímalo, kdy strom opouštíte? Na konci dovolené. Já jsem asi neřekl, že právě o dovolený myslím na stromě, ale na konci dovolené. Já vám řeknu, mladý kolego, na jaře je dovolená nejkrásnější. On mi to nikdo nechce věřit, ale podívejte, vždyť si jenom vezměte tu zvěř. Jak ona se nemůže jara dočkat, jak se tlačí z těch jar ven. Těší se na slunce. Já jí nestačím zastrkávat zpátky. Protože se bojím, aby nám nenastydla. Nejhorší je, když zvěř kašle, víte, na to na všecko. To je nádherný vztah ke zvěři. Je to hezký vztah. Oplácí vám zvěř vaši dobrotu? Zvěř mě pochopitelně neustále oplácává. Ne, mistře, já myslím, jak se k vám zvěř chová. Zvěř se ke mně chová normálně, jako moji čtenáři. To znamená, nevšímá se. Jako moji čtenáři, víte? Jak to? Ty vás snad milují, ne? No, někteří mě nenávidí. Jiní vás milují. A jiní mě nesnáší. Mistře, vytvoříte hlavně na jaře. Ano. Dalo by se říci, že jaro je pro vás psacím stolem. Co pro vás znamená jaro? No, Co? Pro mě? Ne, proč tomu tak je, že tvoříte hlavně na jaře? Protože, můj milý mladý kolego, já i normálně, víte, já vám to řeknu otevřeně, já i normálně, ale na jaře já jsem abnormálně plodný. A tak já píšu. To je rozumné. A ještě abych se vrátil k tomu, jak jste nám řekl, že někteří čtenáři vás nesnáší, nezraňuje vás to. Ne, akorát jednou mě pokousal jeden. To byl nějaký blázen. Nebyl, ne, tohle nemůžu si dovolovat. Já jsem mu neměl co strkat ruku do zubů. Proč jste mu ji tam strkal? Já jsem potřeboval korunku, víte, jak měl. Na co? Na metro. A dostal jsem se, chtěl jsem na můstek, takhle jako dál, a dostal jsem se až na stoličku. Ale do nemocnice. A nezanechala na vás stopy tato nepříjemná příhoda? Mohl jste psát? Mohl, poněvadž ruku mi nepokousal. Ale musel jsem při psaní stát. No ale když to tak vemete, mu Balzak při psaní stál taky. Ano, Balzak stál také, tak to máme zjištěno. Ale já myslím, jestli vás tato jarní příhoda nevyvedla z vaší duševní rovnováhy. Ne, nevyvedla. A můžete to zdůvodnit? Můžu. Podívejte se, milí mladý kolego, asi takhle. Já to řeknu takhle. Bez bolesti není radosti. A to se hezky poslouchá. Ale doložte to příkladem. No asi takhle. Můj čtenář mě kousl, že? To je evidentní věc. Jo? To byla bolest. Ale když stisk povolil, to byla radost. No a takhle je to celý život. Bolest se střídá s radostí. Stisk po, bolest se střídá s radostí. No, tak ještě, jestli byste nám mohl říci, co mají mladí lidé na jaře dělat. Mladí lidé, já vás mám rád, podívejte se, asi takhle, milovat se, nezahále. Hlavně na jaře nezahále, protože mladí lidé, jaro to se nám vrací, ale mládí
Já si povzdychnu teďka. To dojemnej. Mládí, to se nám nikdy nevrátí. A proto mi dovolte, milý mladý kolego, abych náš zkus, a dneska to bylo moc pěkný teda, abych skutu tento hezký rozhovor zakončil písní. Nikdy se nevrátí pohádka mládí. Já se přidám. Ze všech pohádek ta nejhezčí. Vážení přátelé, mám tu milou povinnost přivítat vás na zeměpisné besedě a představit vám našeho hosta, významného cestovatele Filipa Brouzdala. Dobrý večer. Dobrý večer. Mistře, nájemníci vašeho domu nás upozornili, že jste se nám bohužel vrátil zase z jedné jistě zajímavých cest. Co vy na to? Ano, já jsem se skutečně vrátil. No. Předčasně, že? Předčasně. Něco silnějšího než já. Mladý příteli, mě táhlo zpátky domů mezi nájemníky. Ano, něco silnějšího než jste vy? Ano. Marně přemýšlím, co by to mohlo být? Činže. Jak to máme rozumět? No víte, říkal jsem si, až půjdeš do světa, stavíš se na poště. Víte, a vzpomněl jsem si na to a nechal jsem si složenku ležet na stole přitom, no takovej jsem, no. A vzpomněl jsem si na to až v Benátkách, víte, teda nad Jezerou, když jsem si objednal špagety. Jak tomu máme rozumět? No, špagety to mě připomnělo telegrafní dráty, dráty mě připomněly počtu a už jsem byl zase doma. No. Aha, tak vás vítám. No děkuji, to jsem rád, vlastně, že jsme rádi. Rádi. Tady na besedě. Vy jste, než přikročíme k závažným otázkám zeměpisným, mohli byste nám říct si něco o sobě? O sobě? Ne, o sobě, jako o své osobě. Já myslím o sobě. Jako kdybych byl vejr, nebo... Ne, o vaší osobě myslím. No podívejte se, mladí přátelé, já jsem se narodil v hlavním městě, v činžovním domě. Já vám to řeknu srdečně do očí. A tento dům je, byl a bude a zůstane pro mě tím a vším. Víte, oni říkají, že by ho měli zbourat, je to taková už barabizna, ale... Ne, to snad nezbourají. Ne, no to člověk neví, ale oni, to by bylo jako kdyby mě zbourali moji vlastní porodnici. No mistře, my věříme spolu s vámi, že váš rodný dům zachovají, naopak, že tam v budoucnu umístí vaši pamětní desku. No co pak, to už jsem si tam umístil sám. Říkejte, no, to vynalézavé. Můžete nám prozradit, co jste si tam vytesal? No a jenom, aby to nezbourali i s deskou. Ale to ne. Ne, no vytesal jsem si tam sám něco. A co? Je to verš, a hezký verš. Takhle to. Tady bydlí Filip Brouzdal, ten co toho tolik zbrouzdal. To je všechno. To jste složil? No, to jsem se složil. To je krásné, nápadíte je to. Máte z toho radost? Mám. Mám velikou radost, mám rád, že u desky je neustále živo, rušno, lidé si fotografují desku, usmívají se a ťukají si na čelo, jestli jsem doma. A my se rozdáváte jim podpisy? Co rozdáváme, já jim je přímo vnucuju. Někteří moji obdivovatelé jsou tak nesmělí, že před mnou utíkají a volají Brouzdal se vrátil, zachraňte, kdo může. No mistře, je to hezké, ale vraťme se trochu k zeměpisné besedě. Kde je vaším největším vzorem? Švýcar, to řeknu bez okolku. Švýcar. Švýcar. Nemyslíte náhodou no. Albert Schweitzer? No já myslím toho, jak v Africe tu nemocnici jako nechal postavit. No to se vyslovuje Švajce. Co? To je Švajce právě. Švajce. No Švajce. No, to je jedno. Švajce. Vy to neumíte vyslovit. Vy to neuměl vyslovit Švajce. No ne, ale... Švajce. To umím vyslovit. No dobře, prosím. Já to umím i na předkáčku. Švýcar. Umíte vyslovovat. To chce vždycky. Co to chce? Dikci. A dikci, no my se raději dál. Kdybyste se snažil, tak taky budete mít vždycky. Prosím vás, proč cestujete? No, asi takhle, mladí příteli, ono je to asi takhle. Vždycky, když jsem doma, táhne mě to někam dál ven a pryč.
A zase, když se mě jde venku pryč, tak ono mě to táhne zpátky domů. A tak, a ono mě to tahá tam a zpátky. Tam a zpátky, ono mě to asi utahá, že jo? A možná, je to objevné. Mistře, tak mi to neutahá. Kterou zemi jste v poslední době navštívil a co zajímavého jste tam viděl? Dobře, jsem v Indii. V Indii, no co? Co? No co? Co, no co zajímavého jste tam viděl, když se nám to nerozběhlo ještě ta beseda, mistře. No Indii jsem tam viděl. Ještě tam budu vidět Němce, člověče. Ještě jsem viděl v Indii Němce. No tak mistře, já jsem v Indii vůbec nebyl. No ne? To buďte rád, tam si nesmíte šánu ani na krávu. A si představte, že já jich chtěl dojít. Tak si zapomněl, že kráva je v Indii posvátné zvíře, ne? No to jsem si nevšiml, teď bučí stejně jako naše. Mistře, co dělá vůd? Kerej? No v Indii, myslím, jestli je taky posvátné. No nevím, ale má čas se starat vůd nějakýho volače. Já mám sám se sebou, co dělá. Na cestách, pochopitelně, na cestách. No jistě, já rozumím. Prosím. Mistře, které sekty vás zaujaly nejvíce? No sekty, prosím, no tak nejvíc šampaňský. Poselský, jak je nejvíc špatný, já vám řeknu i ty tři mušketýři, to není špatný pití. Když si do toho dáte něco ostřejšího ještě, pak to zamícháte a pak ani nevíte, co děláte. My si opravdu nerozumíme. Podívejte se, mladý přítel, hlavně, že se domluví. No, já doufám. No. Já o sektách a vy o sektech, no, víte. No, hlavně, že se domluví. Lidi se mají domluvit. Prosím vás, byl jste taky na nějakých ostrovech? Byl jsem na Střeleckém, tam se bojím, ale hrozně. Proč? Tam výzaj kulky. A jim ještě nebyl. Ještě jsem byl na Rybeňáku pro gauč. Oni už nemají, na Jarze jim popraskali péra. Prosím vás, nebyl jste dál třeba na Jávě? Na Jávě jsem seděl. Ale pak najednou to cuklo a víc už si nepamatuji. Já jsem přidal plyn, to jsem neměl dělat. No a my se vás radši poženu v závěru. Prosím vás, existuje snad nějaká země, kde jste ještě vůbec nebyl a kam byste toužil se podívat? Existuje. No, která to je? Trafdáry. Víte, já jsem vždycky měl touhu tuto zemi spatřit. Nikde jsem ji neviděl, nikde ani na všech mapách, na globusu. Já jsem se podíval i do globusu dovnitř. Trafdáry je pořád nikde. Mistře, já vám přeju, abyste tu Trafdáry našel a zůstal nám tam hodně dlouho. Počkejte, ani příteli, není to něco, jaká invektiva vůči mě na závěr. Víte, že jo, já jsem mladý ctižák, dostivý reportér, vy jste mi zkazil člověče rozhovor, co vám neřekl nic jiného. Jděte do Trafdáry, brouzdal. Já tadyhle se mláka. Mlátím po světě, abych mládeži přines poznatky a on tady mizernej, mě tady utřinost nevychovaný žádostivej. Příště si nechám všechny poznatky pro sebe. Budu o tebe. Dobrý večer, mistře. Já jsem moc rád, že jsem vás zastihl zde u mikrofonu. Dobrý večer. Ano, chcete zdravit také, to je dobře. Jak jsme si telefonicky domluvili, rád bych s vámi nyní učinil malé interview na téma váš vztah ke sportu. No to by šlo. To by šlo, mladý chlapče. Já totiž skutečně vztah ke sportu mám. Ovšem, ano. Jestli sport má vztah ke mně, to vám neřeknu. To byste se museli zeptat jeho. Já si naopak myslím, že sport mě chvílema nenávidí. No ale podávejte mi otázky. Děkuji. Mistře, proč sportujete? No, asi takhle. Mladý chlapče, ono se nadarmo neříká. Ve zdravém těle zdravý vzduch. Pardon, já to slyšel trochu jinak. Co to? Že jsem to slyšel jinak, ve zdravém těle zdravý duch. No. A co? Máte nad proti tomu něco? Ne. Jenom jestli si dovolíte, vy jste říkal, co? To heslo prostě zní ve zdravém těle zdravý duch. A vy nám tady tvrdíte vzduch. Co si to dovolujete, člověk? Já, že vám tady tvrdím vzduch. Jste tady takový vzduch měli, než jsem sem přišel, že? Dobře, no. To nebudeme rozbírat, mistře. Ještě skázalo, člověk, mě tady napadne hned na začátku. Ne, nezlobte se, pokročíme dále. Ještě neskalo, teda. No, prosím. Ano, nikam nebudeme pokročovat. Vyřešíme zásadní původní otázku. No, prosím, tak proč sportujete? Co? Proč sportujete? No, váš, a už je to zase tady. A zase ta původní otázka. Jak s udělání? A to je jak divoce. No, dále, mistře, dále, no.
Vážení přátelé, ono se asi nadarmo neříká. Ve zdravém těle, zdravý duch. Teď jste to řekl dobře. Člověče, tohle co mi nedělejte, jak slyším, teď tak startuju. Ano. Já mám strach, abych nezůstal vyset na startu. Ano. Ten mi dává. Tak promiňte, ano. No, prosím. Ne, nic takovýho, kde jsme to přestali? Ve zdravém těle. No, co je tam? Zdravý duch, mistře. No to bych tak netvrdil, člověče. Ono jak kde víte, já právě sportuju právě proto, abych si udržel zdravý duch, až to je můj největší problém. Ano, tak to jistě ne. No, ne, jen mě moc nepochlebujte chlebem, mladý chlapče. No. Víte, já vím svý. Tak, no, pokládejte mi otázky. Mistře, jak si vůbec dokážete vytvořit, a to na vás obdivuji, ve vašem omezeném prostředí podmínky ke sportování? Jak myslíte omezeném? No, ve vašem omezeném... Myslí omezeném? Ano. Máte na mysli Šimka a nárožní? Ne, mistře, já narážím na váš jednopokojový byt. No tak nechte si ty narážky. Já sportuju venku. Ano, ano. A co v zimě? V zimě se kouluju. Někdy se kouluju tak dlouho, až se úplně skouluju. No vidíte, přátelé, tomu říkám sportovní vynalézavost. Kolikrát nám píšete, že nevíte, jak se máte sportovně vyžít. No a tady se podívejte na mistra, jak vypadá v zimě, když se skouluje. No nic. Mistře, myslíte si, jakou úlohu hraje v životě sportovce strava? Strava. Vážení přátelé, já bych to řekl asi takhle. Strava v životě sportovce je nezbytná. Mistře, já se vám kořím. To je vynikající postřeh. To by mě nenapadlo. Vy nám určitě řeknete i proč je nezbytná. No, mladý chlapče, aby se sportovec najet. Poněvadž sportovec je člověk jako každý druhý, že? Jako třeba vy, nebo my, nebo já. To je úžasné, no. Jak vám to myslí, mistře. No, víte, ještě... že mi ten rozhovor s vámi hodně dává. No to se ani nedivím, člověče, teď taky já mluvím jako bachor. ty říct, jako kráva. jako kniha, jako kniha. Ano, skutečně, mistře, to potvrzuji, jako kráva. Teda, jako kniha, mistře. Jako kniha. Jako kniha, samozřejmě, jako kniha. Ano, jako kniha. Uj, mistře, existuje snad nějaký druh sportu, který nesnášíte nebo který nemáte rád? Já jsem docela rád, že tady napřetřes padla tato otázka. Mladý chlapče, to jste udělal dobře. On totiž skutečně existuje sport, který nemám rád a nenávidím ho přímo. A čím víc ho provozuju, tím víc ho nenávidím. Já hořím nedočkavost. Co? Který sport to je? A to vám neřeknu. A neřeknu. Ale jste po mně dupal, tak vám neřeknu. Neřeknu, já se někdy začnu. Diváci jsou právem zvědaví. No. Neňuďte mě. Chci říct, neňuďte mě. Ale mistře, tak když už jste to nakousl, mistře. No, já vám třeba něco slíbím. Tak si klekněte. Ne, mistře, to ne. Něco jiného, co ode mě chcete. Máte nový kalhoty. No. Ne, no jo, tak, ale musíte pod jednou podmínkou. Pod jakou? Že se potom budeme spolu koulovat. Prosím, bude mi ctí, je to váš oblíbený sport, prosím. No, prosím. Tak který sport nesnášíte, už nám to řekněte. Bumerang. Bumerang. To jsou takový rány do hlavy, že bych to snad nepřál ani vám. Víte, já mám rád přesnost, chlapče, ale co je moc, to je moc. Ono se mi to vrací pořád do toho samého místa. A ono je potom úplně jedno, jestli to pěstujete na zdravém vzduchu. Já vám něco říkám, ona taková rána na zdravém vzduchu, do zdraví hlavy, teda do hlavy, to snad bolí ještě víc. My se jenom nechápu, proč tedy tím bumerangem tak zarputile házíte, když vám to nedělá dobře na hlavu. No asi takhle, chlapče. Ono se asi nadarmo neříká. Co se škádlívá, rádo se bývá. Tak to nevím, mistře, co bych vám na tohle řekl. No to byste na to říkal, to je můj bumerang a moje hlava. Že? Ano, to je vlastně pravda. Mistře, jak se připravujete na sportování? Myslím, když vás to popadne. Co si berete na sebe a tak dále? No normálně, popadnu bumeranga duve. Pardon, jen tak beze všeho úplně holí? No ne, někdy si beru bederní pás teda, kvůli domovnici, víte. Ale jinak on bumerang, to je sport, to je záležitost australských divoků. A já si nějak tak potrpím vnitřně na to, abych každý ten sport pěstoval v tom prostředí, vznikl. Adekvátním prostředí. V advokátním prostředí.
Ačkoliv nevím, co bych tam dělal. Ale... No konkrétně, jak to vypadá u vás? No, popadnu bumeranka do ver, ještě teda někdy, abych si udělal Austrálii, vypustím králíky, víte, zazvoním na Čejku, on mi dělá klokana, víte, má taky takovou kapsu velikou, taky věčně prázdnou. No a já mu dávám za půl hodiny klokana 5 korun, on je rád. No a já si pěstuju zdravý duch, akorát teda ty rány do té hlavy. No, no ale on každý sport má určitý riziko. Ano, no třeba box. Co? Kde, to jsou zase rány do nosu. No, vidíte, chlapče, no. Jak se vyznáte. No, nebo bouřka, to jsou rány, vidíte. No. A blesky taky, mistře. Blesky, třesky, plesky. No. Mistře, mohl byste závěrem adresovat něco naší mládeži? Mohl, no. Za to nic nedám. Ne, to nedáte, no. A kde bydlí? Kdo? Co? Kdo? Mládež. Ale ne, my si nerozumíme. Jestli byste mohl vzkázat něco naší mládeži na téma mládež a sport. No mohl. No prosím. No ale... Tak už vzkažte. Vzkažte. No vzkažte. No, milí mladí přátelé. No vidíte, jak se vám to rozběhlo. No, a ještě to dlouho trvalo. Ale. Milí mladí přátelé, asi takhle. Vystříhejte se nám jednostrannosti ve sportu. To je nebezpečná záležitost. Podívejte se, vystříhejte. Ostříhejte se. Mladí přátelé, nenoste nám už ty dlouhý vlasy. Podívejte se, není to moderní už. Už se vám to taky lepí, mastí se vám. Nikdo to nenosí, akorát vy porád to nosíte. No mistře, promiňte, vy jste nám trochu vjel do vlasů, víte, já vím, jak tomu došlo. Vy jste řekl, vystříhejte se jednostrannosti a najednou jste, jak si byl v holírně, vraťte se ke sportu, prosím. No, vystříhejte se jednostrannosti a vemte si ze mě záporný příklad. Přátelé, já jsem se sám vlastní vůle vrhl pouze na 2 sporty. Ano, to bylo to problematické. Bumerangování a ten oblíbený... Koulování. Opačně jsem to přehodila. A koulování a bumera. Ano, koulování. A víte, já mám od té doby hodně co dělat, abych si udržel nejen zdravé tělo, ale i zdravý duch. No, tak mistře, my vám přejeme, aby se vám to podařilo. Děkujeme vám za rozhovor. Ne, počkejte, nastavano. Chlapče, vy jste mi něco slíbil. A co? Že se budeme koulovat. No prosím, a není sníh? No, ale je tam bláto. Aha, blát, to budeme vypadat. Dobrý den, jsem tady dobře v seznamovací kanceláři, nejsem asi, že jo, naschled. Dobrý den, uklidněte se. Já myslím, že jsem zás vlez někam jinak. Jste tady dobře, co si přejete? No podívejte se, situace se má následovně, já bych se potřeboval seznámit se ženou. Ano, to je mi jasný. Aby vám bylo jasný, my chlapi tady s chlapama neseznamujeme. No mi ani tak moc nevadí, víte, až s těma já už se znám. U nás máme takovou dobrou partu, oni už taky čekají, jak to se mnou dopadne. No dobře, dobře. No to bych byl jedině pouze rád, kdyby to dopadlo dobře. No ne, já myslím, no. Abyste to zkrátil. Jakou ženu byste si vedle sebe tak představoval? To si můžu vybrat. Tak jistě, z toho, co máme na skladě, tak určitě, že? Máte něco čerstvýho? Jak čerstvýho? No jak čerstvýho, abyste mi nenavízel nějaký ženský, který už tady leží dlouho, víte? Počkejte, to vám může být jedno, jak dlouho tady leží, hlavně aby vám dotyčná vyhovovala. No to ne, to není pravda, jak to říkáte. Jak tady nějaká leží dlouho, tak je vidět, že o ní není valnej zájem, víte? Já pak kvůli vám nějakou takovou tady nebudu celý život, pane. Počkejte, Vy mi snad tady něco vyčítáte a já jsem vám ještě nic nenabídl, ne? No právě proto, že jste mi ještě nic nenabídnul. To já jsem tady tamhle předloni jsem byl tamhle v tom v Hamburku a jen jsem vlez do toho. Do čeho? Dovnitř. Víte, takhle mě bylo ženských, to byste koukal. Dovolte, snad si nechcete plést naší seznamovací kancelář s nějakým vykřičeným domem. Já ne, já nekřičel. To oni, když mě vyhazovali, víte. Proč vás vyhazovali? No, protože jsem asi pořád zdůrazňoval, že jsi nějakou pracovitou, který nejde o peníze. Je výborný. Pro zajímavost, co jste jí nabídl? No co, já jsem jí mohl akorát tak nabídnout. Akorát tak jedině příslib, víte. Že si jí vemu, samozřejmě. Dobře, já chápu. Jakou ženu byste tedy chtěl od nás? No taky takovou. Mě to radila máma, víte. Ona má máma o mě strach. Máma, Ano, ano.
Maso. Moc podobných slabých pohromadě, že? Je to zaráží, ona má máma... No maminka má o vás strach, no dál. No, co maminka chce? Má o mě strach. Ano, ano, co chce maminka? No. Ona má strach... Tak co má strach? Abych nějaký nesed na led. Na led? Neříkala na led? Co? Na led? Neříkala na led? Neříkala na led. No neříkala na led. Jako na hlavu. Ale ne... Jako na lepidlo. Teď bych jí šahal na lepidlo. Sedal, ne? Sedal. Sedal, ne? Proč bych jí sedal na lepidlo? Přece se podívám, kam si sedám. No já doufám. No, když mě pozve, no. Konečně. Ne? No helejte se, to se tak říká. Sednout někomu na lep, ne? Co? Jako kdybyste nějaký skočil na špek. To jo, to bych skočil. Já nemám rád hubený. Mě to radila máma. Ona má máma o mě strach. Já vím, no. Helejte, my se nakonec domluvíme i bez vaší mámy. Mně se to začíná rýsovat. Vy nechcete hubený, ne, že? Ne, to si radši připlatit. A měla by mít sílu v nohách. To říkala taky máma, taky. Že jo? Taky. Ona má máma a mě strach. Měla by mít sílu. Ono k nám je to, pane, dopatrám. Ano. A teď já vám řeknu tu skutečnost, která se tady objevuje. Ano. Ono tahá ty těžký tašky s tím nákupem a s tím konezo a všechno. A i se vším. Ano. A teďka ještě tahá ty kýble s tím uhly. Ano. Pane, a kojit přitom. No počkej, snad nebude kojit, když ponese uhlí, ne? Já co, již budu mít hlad? Cože? Chci říct, co když bude mít hlad? Kdo? Co? Kdo? Kluk? Jaký kluk? No. Vy máte kluka. No já ne, ale ona bude mít. Já jsem z vás, jeleň. No. S kým? To já nevím, to je jedno. Hlavně, aby měla kluka, aby mě pomohl v sadu, až budu starý, aby mě pomohl, aby mě tam zastal. Zastal jsem chtěl říct. Aby mě zastal, až budu starý, až my máme sad a máme taky ovocný stromy, aby mě pomohl zatřást konečně s korunama. A rozumím, ano. My chceme zatřást s korunama. Helejte, a nechcete teda nějakou rovnou? Rovnou chci, křivou nechci. Ne. Vy se mi ještě smáli kvůli vám. Počkejte, jestli nechcete nějakou rovnou s dětskem. Jak s dětskem? No s dítětem. S dospělým by to nešlo. Jak s dospělým? No s dospělým dětskem by mi už pomohl třeba s korunama. No jo, to máte těžký. To je těžký, ať vás tím zatřese. Ne, já myslím, že to máte těžký nějakou takovou ženskou sena. Teda nebylo by to těžký a nesmělo by vám vadit, že by byla asi o 20 let starší než jste vy. No to by mě silně vadilo, pane. To jsem si rovnou mouzí mámu. No helejte se, já už vám začínám rozumět. Aby jsme to teda ukončili. Vám ani tak nejde o lásku, že jo? Vy no. Spíš potřebujete výpomoc v domácnosti. O sílu, no. O výdrž takovou. Aby zabrala. Ano, ano. O vytrvalost a o sílu. No hleďte, jestli vám jde o sílu, měl bych tady jednu lehkou atletku. No, lehkou nechci, víte. No už jste si mohl všimnout, že jsem pěkně vybouřený. No, ale tohle je sportovkyně. Lehká atletka hází kladivem. To by mi ještě chybělo. Dostala kladivem, víte. Prosím. Vsteklou nějakou. Není vsteklá, ale když ji nechcete, nemáte jí mít, nabídnu jinou. Pak je tady teda, když jde o sílu, jedině už Marta Buková. Buková. No co? To je divný jméno. Proč divný? To je divný jméno. Normálně jméno. Jsem na mě. No Buková, to je divný, Marta. To by se jmenoval Buk. Ale teď je to jedno, ne? Je to jedno, jak se jmenuje teď. Potom se stejně bude jmenovat podle vás, ne? No jo, vlastně. Luděk. Ale ne, Luděk, podle vašeho příjmení se bude jmenovat. Jaké ráčíte mít příjmení? Já jsem Jedle. No tak slečna Buková se bude jmenovat Jedlová. No. No to se to narovnal. Jedle to ještě šlo, ale Jedlová. Proče, vám se pořád něco nelíbí. A to je divný, vy tak to nejste tak spokojen. Prosím, ať si slečna nechá své dívčí jméno, bude se jmenovat Buková nadále a vy se budete jmenovat Smrk. No, a je to. Každý bude. Jaký Smrk, člověče, já jsem Jedle. No tak promiňte, splet jsem si dřevo jako dřevo, ne? No to není pravda, ale... je každý jen tak nesežené. Ale no tak prosím, tak Buková vy Jedle, no. A jsme domluvený, ne? No, to vám tě pěkně děkuju, člověče. Vy to tak vylepšujete, ale čím dá tím hůř, člověče. Víte, jak bude dole na dveřích vypadat ta vizitka? Buková Jedle!
to k nám začnou jezdit pro dříví. A já myslím, že za své jméno se nikdo nemusí stydět, ne? To nevím. Jak vy se pro zajímavost jmenujete? No, jak bych se jmenoval? No, je to zajímavé. No, normálně, prosím, no, se jmenuji. No, prosím, jak? No, Hroch, no. A to se nestydíte, a proč bych se stydil? Ta co asi? No, my jsme slavný rod Hrochu. Jo? Táta byl Hroch, děda byl Hroch, všichni jsme Hroši doma. Pane, já jsem na své jméno hrdý. Jo, no prosím. A odkaď pak jste všichni Hroši? No z Píšťan. To chápu, pane, tam je bahno. Řekněte si to vyjedle a řekněte mi, jestli vám mám rezervovat tu Bukovou. Je opravdu silná. A to víte, že ho neotravujte. Je silná jako bej. No, dovolte laskavě. Snad jako kráva, ne? Tak promiňte, jedle, no. No nic se nestalo, Hrochu. A jak víte, že je tak silná? No protože tady vždycky Marta Buková zápasí s medvědicí o pouti. Jo, no. O pouti? No o pouti. A vyhrává? No, tak minule, pravda, prohrála. A nebo byste mi teda tím pádem radši rezervovat tu medvědici? Jak myslíte? Když na ní vyhrála? No nezlobte se, snad byste si nechtěl vzít medvědici. No hned ne, pochopitelně, že jo? Nějaký čas bych s ní musel chodit. Já nevím, vy máte ale divný chutě vzít si medvědici. Co se diví, co je na tom, člověče? Hejte se, vy jste ženatej. No jsem. No vidíte, když si někdo může vzít Hrocha, proč já bych si nemohl vzít medvědici? Naschledanou.